Přístroj, který měří tlak vzduchu, se nazývá barometr a udává údaje v jednotce zvané hektopaskal. Protože jsou ale tyto přístroje ve stanicích meteorologických observatořích rozmístěné v různých nadmořských výškách, je potřeba provést přepočet na výšku hladiny moře. Tyto údaje nám pak dávají přehled o rozložení a změnách tlaku vzduchu. A vyznačují se do synoptických map. Izobara je čára, která na synoptické mapě spojuje místa, která v danou dobu naměřila stejný tlak vzduchu přepočtený na hladinu moře. Tlak vzduchu se nemění pouze s výškou, ale také horizontálně. To, o jakou hodnotu se změní tlak vzduchu mezi dvěma body, je horizontální barický gradient. Jeli rozdíl tlaků malý, je malý i barický gradient a dá se očekávat slabý vítr. Jeli rozdíl tlaků velký, izobary jsou hustě u sebe a vítr fouká vždy velmi silný. Synoptická mapa je mapa, na které jsou zakresleny izobary. To znamená, že je zní patrné rozložení tlakových útvarů a horizontální barický gradient. Tímto nám naznačuje, jaké počasí na kterém místě bude panovat a jak silný vítr bude foukat. Také nám ukazuje rozmístění a předpokládaný pohyb atmosférických front. Teplá fronta se značí půl kruhy, studená fronta trojúhelníky a okluzní fronta je pak kombinací těchto dvou značení. Tlakový útvar zvaný cyklona, tedy tlaková níže, je oblast se sníženým tlakem vzduchu, přičemž tlak vzduchu v jejím okolí je vyšší než tlak uvnitř oblasti. Na synoptických mapách musí mít alespoň jednu uzavřenou izobaru a označuje se písmenem n, v angličtině pak l. Protože je ve středu tlakové níže nejnižší tlak, proudí vzduch od jejich okrajů do jejího středu. Vzduch v cyklóně rotuje na severní polkouli směrem proti pohybu hodinových ručiček. Při zemi se vzduch do tlakové níže zbíhá a vystupuje vzhůru. V takových nížích převládá oblačné počasí s trvalějšími srážkami a často i se silným větrem. Vůbec nejdůležitější v souvislosti s cyklónou je fakt, že je to oblast vzniku atmosférických front. Tlaková výše neboli anticyklóna je útvar, který má alespoň jednu uzavřenou izobaru se zvýšeným tlakem vzduchu, přičemž tlak vzduchu v jejím okolí je nižší než tlak uvnitř oblasti. Na synoptických mapách má ve svém středu označení V, v angličtině pak H. Protože je ve středu tlakové výše nejvyšší tlak, proudí z něho vzduch směrem k jejímu okraji. Celá anticyklona na severní polokouli rotuje ve směru hodinových ručiček. Vzduch se v tlakové výši sesedá, vysušuje se a uniká do oblasti tlakové níže. V tlakových výších převládá většinou slunečné počasí, avšak zejména v zimě je tlaková výše místem vzniku inverzí či nízké oblačnosti a mlhy.